Úspěch, to slovo samo sobě pro mě představuje nějakou ambici, nějaký cíl, který se snažím v životě dosáhnout, nebo i další lidé. A kdybych měl definovat úspěch, tak bych asi použil slova jednoho z motivačních speakerů, které rád poslouchám, jmenuje se Pavel Moric, a ten říká, že úspěch je vlastně cokoliv, co si člověk dá za cíl před sebe a podaří se mu to naplnit. Moje definice úspěchu je opravdu snažit se dostat na tu hranu toho absolutního maxima, co ten člověk v tu danou chvíli má. Těch zlomů jsem měl strašně moc, právě protože já jsem většinou ten svůj úspěch měl nadefinován, takže jsem si dával postupné cíle. Dostat se do národního družstva, mládežnických národních družstev, dostat se do seniorského národního družstva, dostat se do prvního týmu v italské sérii a tak dále a tak dále. Takže já díky tomu, že vyznávám tady tu filozofii těch krátkodobějších cílů, tak si myslím, že ba naopak jsem tady těch momentů, na které se mě ptal, jsem jich měl docela dost. Myslím si, že ve světě muziky obecně tady v tom našem show businesse ten faktor štěstí je jako velmi zásadní věc. Myslím si, že jsem měl velké štěstí na té cestě a zároveň to vnímám jako něco, co celé to prostředí, jako nejistý biznis a svým dětem, nevím, jestli bych ho jako radil. Spousta věcí se mění, no. Tak jak když člověk na začátku nemá absolutně jako žádný tlak a vlastně jenom dělá, co ho baví a tak nějak jako někde v dálce cítí ten úspěch, který by se možná mohl dostavit, ale není nutný, tak teďkom vlastně, když jsme po druhé vyhráli Anděli, jedno jako objev, potom jako kapela, tak se ta pozice mění v tom, že už se to jako více jako očekává a člověk začne být trošku sklíčenější v tom. A teď je to jenom o tom, aby zachoval vlastně takový ten, takovou tu nedotčenou radost z toho počátku prostě i do těch jako dalších let a žil přítomným okamžikem. V momentě, kdy jsem třeba vstoupil do NBA, tak jsem najednou začal vnímat svoji pozici, svoje vnitřní nastavení jiný. Místo toho, abych v podstatě šel dopředu a snažil se dobývat ty postupní cíle, tak jsem najednou se spíš dostal do takového defenzivního vnitřního nastavení. Začal jsem najednou vnímat očekávání lidi, to, že mě lidi sledujou, to, že lidi mají různé názory na to, jak bych měl hrát, kde bych měl hrát a tak dále a tak dále. A v podstatě je to asi součástí toho, s čím se musí ten sportovec na vrcholu a v úspěchu naučit pracovat. Ten tlak je součástí profesionálního sportu. A samozřejmě organizace, jako je NBA, je obrovský konkurenční prostředí, kde 30 klubů, který pracují více či méně s podobným rozpočtem, tak soutěžejí o jednu trofej. Jak se dostáváte veš a veš, tak samozřejmě tam už jsou další tlaky, protože už to není jenom radostná hra, ale už třeba je to něčí biznis, kde v tom někdo má zainvestované peníze, někdo potřebuje vydělat, fanoušci, kteří tomu fandí celý život, novináři, těch tlaků, které tam může být, je opravdu hodně. Takže vy si musíte trošku vytvořit hroší kůži k tomu, co se děje ven a žít si takovej ten svůj vnitřní příběh, protože dle mýho je třeba u hráče úplně nejhorší tlak, který může být, je ten hráč, který si dává sám na sebe. Ten úspěch má několik komponentů a jedním z nich je klíčový je vystoupení ze své vlastní komfortní zóny. Mirá, kdyby nikdy nevystoupil, proto je potřeba najít odvahu, chuť, mít motivaci. Mirá, kdyby nikdy nevystoupil z té garáže, o které jsme se tady bavili a šel na to pódium s tím riskem, že může uspět, ale zároveň ho může vypískat a vybučet, tak nevystoupil by z té své komfortní zóny, tak by se nikdy do téhle pozice a role nedostal. Je fajn, když to člověk přepne do toho módu, že to je vlastně štěstí, že ten tlak na něj je vyvíjen a prostě nepodléhat tomu. To byla jedna myšlenka. A pak se mi líbilo to přepnutí se do toho defenzivního módu. To je strašná pravda, kterou jsem si ani neuvědomil. Člověk na začátku může jenom dobývat a získávat, protože nic nemá a pak dosáhne na nějaké trofé, na nějaké úspěchy a může to vlastně v něm probudit ten pocit, že potřebuje ubránit ty trofeje, které má. A to je podle mě ten defenzivní mod, obhájit prostě, ať už to jsou Anděle, nebo já nevím, prodávanější desku, nebo cokoliv dalšího. A
a zároveň ale asi nepodléhat tomu, jako zachovat tam tu přirozenou a původní jako ofenzívu a moc se jako nepředpínat. A já ze své vlastní zkušenosti asi bych řekl, že se mi to úplně nepodařilo v životě. Mm-hmm. Že kdykoliv jsem něčeho dosáhl, tak jsem to ani neprožíval jsem to dostatečně, nebo neužíval jsem si to. Nedal jsem sám sobě ten kredit za to tolik, pořád jsem čekal, že bude ten kredit a ty pochvaly a respekty přicházet zvenčí. Hned jsem to odsunul dál a už jsem zase mířil někam jinam. Takže já si myslím, že to je důležitý prožití toho úspěchu, ale zároveň samozřejmě vybalancovat to s tím, že v momentě, kdy dojde k dosažení něčeho, tak je potřeba přenastavit tu hlavu a zase směřovat někam jinam. Velmi často se stane, že některý hráč nebo tým vyhraje, dojde tam k tomu momentu uspokojení a pak jdou zase dolů. Ale tady ty hráči jsou výjimeční tím, že to jejich nastavení celkový je ten jako až úplně brutální každodenní challenge. To znamená, že oni do toho jdou s takovou tou, jak říká Jirka, pravděpodobně i posedlostí. Ta naše generace se honí neustále za nějakým úspěchem. My prostě si furt stanoveme, musíme mít jedničky, musíme dosáhnout na tenhle úspěch, vystudovat školu, dostat se do NBA, vyhrát titul a neustále se prostě jako honíme za nějakým úspěchem. Po té cestě v podstatě, kdo ví, jestli jsme šťastní. Pak dojde k nějakému jako dílčímu zažehnutí, kdy člověk na ten úspěch si šáhne. To je jenom zlomek celkové té doby a pak zase musí hledat nějakou další motivaci pro to, aby měl důvod fungovat, žít. Neustále se musí opět znova a znova jako motivovat, což mi přijde takový sisyfovský začarovaný úděl a jestli není vlastně cesta tím cílem. On říkal, že má na svém předloktí vytetováno never satisfied, nikdy spokojený. Mě tehdy jako 20-letýmu klukovi to hrozně imponovalo. Nesmím být nikdy spokojený, musím furt pracovat. Zpětně to vidím, že to nebylo dobrý, že to není správné nastavení mysli. Jako ten pocit spokojenosti po dobře vykonané práci člověk musí umět přijmout a musí umět prožít. Ne se uspokojit, ale prostě pocítit, když se něco zadaří, když něčeho člověk dosáhne, tak zkrátka povolit si ten pocit spokojenosti a pak zase přenastavit tu mysli od toho, o čem jsme se bavili, na další výzvu, další cíl, další challenge. Myslím si, že úspěch a jako štěstí jsou úplně dvě jiné hodnoty. A pro mě úspěšný člověk je ten, který najde to štěstí v každodennosti a v každém jednom bodu té cesty. To je vlastně pro mě nejúspěšnější člověk, protože myslím si, že trošku zvrácená ta dnešní doba v té honbě za trofejema.